Ježíšek AS. Je 24.12.2120. Naše krásné městečko je ponořené do štědrovečerní noci. Lidé vysedávají na terasách svých domů s bříšky plnými sváteční večeře. Tak, jako třeba rodina Nových. Jejich dům je osvícený mnoha barevnými světýlky, v jejich svitu praděda Nový vypráví svým pravnoučatům, jaké to bylo, když na město padal sníh. Byl už jediným členem rodiny, který si to pamatoval. Domácí počítač jeho vyprávění bedlivě sledoval a na zahradu přitom promítal 3D projekci sněhu, koulující se děti, sněhuláka, psy táhnoucí saně a další zimní radovánky, které pro ty nejmenší vypadaly jako vymyšlená pohádka. Jejich oči se navíc plné očekávání stále stáčely nahoru k nebi, kde jasně zářila betlémská hvězda, a špicovali uši, kdy se domem rozezní zvonění zvonečku, jasný to signál, že za chvíli přiletí Ježíšek. A zatímco nad městečkem se šíří tato vlna nadšeného očekávání, kdesi na kraji města, ve staré čtvrti, kam spořádaní obyvatelé už ani nechodí, sedí u hořícího ohně dva špinaví, zarostlí muži, v ošumtělém a potrhaném oblečení, vedle sebe mají položené retro balení červeného vína v papírové krabici a zasmušile hledí do plápolajících plamenů. Vánoce, tvoj, zase Vánoce, srát na to. Josef, neroztrajvaj si ja tak. Co? Nevztekaj si ja. Ty si ravno ničevo neizmeníš. Ničevo. Nic, Josef. Jo, nezměním. Jenže sakra, Váňo, jako bys nevěděl, jak mě to rozčiluje. Sedím tady u ohně místo, abych... Štědrý den a já jediný, co můžu, je pít tohle laciný víno. Vypekli se mnou, Váňo, a já... Kruci. Já znáju, Josef. My na jednoj stranici. Já na tom stejně, Josef, jak ty. Ale já vím, Váňo, promiň, jen prostě... Všechno mi sebrali, všechno. I jméno. Naštěstí to tátovo mi vzít nemůžou. A to nemyslím toho tam nahoře, ale toho nevlastního. Zkrátka aspoň to můžu nosit. Když už nic jinýho. Ani ty podělaný dárky. Všechno jsem ustál, Váňo. Všechno. I to, když se mi sem onehdá snažilo nacpat a sebrat mi kšeft. Izviní, Josef. Promiň, já... No jo, to bylo. A nebyla to zase tak tvoje vina. Kurce, i to, že se mi sem cpal ten borec z USA, bych nakonec ustál. Ale ne, to by se mi do toho nesměli začít srát ty pitomci, co si mysleli, že je třeba tradiční český Vánoce zachránit. Ochránci tradic. Idioti akorát. Co to bylo pro Bůh za nápad založit akciovku? Státní ještě navíc. A pojmenovat ji po mně. Po mně, mým jménem. Ještě si na něj dají ochranou známku, že prý ho už nikdo nesmí jinak použít. A nikdo se tak nesmí jmenovat. A co já? Dík je to moje jméno. Moje. A oni mi ho vzali. A pak nějaký chytrolín vymyslel, že dárky bude zařizovat jen ta jejich slavná firma. Děti si pošlou dopis a firma pak dodá dárky. Podpoříme domácí firmy při výrobě, nakecali rodičům. Všichni jim to sežrali s navijákem. A
A děti si teď myslej, že já jsem nějaký stroj. Úplně hloupej dron, který večer přiletí a spustí dolů pytel z dárky. Dron pro každou rodinu. Já přece nejsem dron. Jsem dron, Váňo? Nět, Josef. No vidíš. A tamhle nahoře? To má být hvězda betlémská. Další mizerný podvod. Další podělaný biznis. Ukradli mi Vánoce, sakra. Slušaj, Josef, posluchej. Ale jo, jasný. Já přece vím, že tobě taky. Prej, že Češi přišli se skvělým nápadem. Záchrana národních tradic. Kdo by si pomyslel, že Rusko bude tvrdit, že Češi vymysleli něco perfektního. A nakonec to obšlehnou všichni na celém světě. Nět, Josef. Jo, já vím, že Santa to ustál. Ten jeho kšeft na severním pólu, to je příliš silná značka, než aby si to nechal vzít. Josef, posluchej, v nebi. Co? Aha, už letí. Drony. Všude ty mizerný drony. Kdybych tak mohl... Ach jo, napít. Potřebuju se napít. Josef, kdo to idiot? Kde? Tam! Hello, homeboys. I was afraid I wouldn't find you. Do you have a place for me? And some good medicine? Što? Place. Místo, sednout. And glass of wine, I see. Vino, boys. It was a long journey. And I am thirsty. Žízeň, boys. Sakra. Já tě znám. Ten tvůj červený kabát je brutálně špinavý, ale... Ty jsi... Yeah, Sam. Shit. My name. Call me Stanley, boys. Říkejte mi Stanley. Takže i tebe dostali. Yeah. Zasraný Vánoce. Da. Běroždějstvo. Oh yeah. Fucking Christmas, boys. Fucking Christmas.